Den 29. 1. září 1923. Slunce je jistě již vysoko, ale přes mohutnou skývu mlhy jej nelze viděti. Vydáváme se s litry vody a ověšením mnohým náčiním do stále neprozkoumaného temného pralesa. Naše dnešní noc nebyla z nejskvělejších. Spalo se všem těžce, neboť řekněme podle pohybu přílivu a odlivu v polovině noci přibližně začalo nesnesitelné dusno a to vylákalo z pralesa drobná stvoření podobná našim komárům. Ale o něco větší, v hejnech útočili na naši posádku a bodali do našich spocených těl. Naštěstí jsou všichni v pořádku. Jenom Evžen má nateklý nos. Přiznal se, že je alergický na bodnutí hmyzem. Prales, do kterého se dnes vydáváme, je spletitý, divoký a pestrobarevný. Jsou tu květiny všeho druhu. S velkými poupaty, které se rozevírají, jsou tu dlouhé liány a také vodní tuňky, po kterých poskakuje drobounký hmyz. Občas kolem nás proletne nějaký velký asi brouk, ale jinak je všude nesmírné ticho. Hluboké a očekávající ticho. To byl, vážení posluchači, úryvek z deníkového záznamu cestovatele Martina Richtera, který není v našich koutech příliš znám. Martin Richter se narodil, to je jasné, a dodnes nevím, kdy a kde a jestli a vůbec někdy, někde, nějak, za jakým účelem a vůbec jestli zemřel. V každém případě jistě víme, že se vypravil dne 27. ledna roku 1923 na dalekou výpravu do země, kterou nazýval Země X. Zasvětil svůj dlouhý život pátrání po této zemi v kartografii. A jako vědec, biolog a botanik se vydává na stará kolena na cestu lodí. Deníkový záznam, z něhož jste mohli slyšet úryvek, je pozůstalostí, která byla, nevíme kým a nevíme kdy, zaslána českému výtvarníkovi a dobrému příteli Martina Richtera, Alfonzovi Pávkovi. O něm jste jistě také mnoho neslyšeli, neboť oficiální média o tomto velkém výtvarníkovi mlčí. My však mlčet nechceme a nebudeme. Český maják vám zprostředkovává reportáž, ve které se dozvíte víc. Mývale, není to pro vás moc těžké? Ne, v pořádku. Jde to. Možná by vás zajímalo, co to vlastně tady děláme. No ano, zajímalo. No představte si, že mi bylo kýmsi napsáno, že se mám dostavit. A tak jsem se dostavil v noci, se šperhákem jsem se měl dostavit, tak jsem pronikl dovnitř, kamsi. No a pak jsem zjistil, že jsem v ateliéru Alfonse Pávka. Toho významného výtvarníka, ano, ano. O kterém rádi na českém majáku také spolu hovoříme. Ano. A tam jsem našel mimo jiné tento deník a také dopis. A ten deník patří, představte si, tomu Martinu Richterovi, tomu slavnému cestovateli z roku, z těch 30. let, ano. Z minulého století. No a on poslal v tom deníku nákresy tomu Alfonsovi, tomu svému příteli a našemu výtvarníkovi a ten Alfons se těmi nákresy nechal inspirovat a vytvořil podle těch nákresů sádrové sochy. No a ty teďka my teda držíme v rukou, protože Alfons ve své závěti toužil, aby jsme jako národ našli vhodné či co nejvhodnější místo pro jejich umístění, neboť nesou zprávy o biologické rozmanitosti cizích světů. Thank you.
Tak já myslím, kolego, že... Jo, tady by to třeba... Já myslím, že tady někde by to mohlo být. Mohlo být. Mohlo být důstojné. Ano, tak. Z toho nejvhodnějšího místa pro osazení pávkových soch pro český maják Jáchym Bousek a Albrecht Mýval.